si můžu vám mluvit? Já to nemůžu do něj. Ty vole, zemlá kolik to nepůjče. A to je jedno, jako připoutáš v té lavičce, ne? Tak ale mě to musím dát jenom píči. No, to je samozřejmě. Já se máte bejže píči. Myslíte, že to bude stačit? Ne. Asi tak ještě 30 let. Ale počkej. Bej si to sklízet, vole. Jenom to. Co si děláš? A pak ho někde zbuďte, víš co? Když jsme to zůstali, ne? Děkuji. Hodně, to lepení. Ne, ty vole, ještě si to utáhne, počkej. Já jsem Dnešek a jsem vždycky komplet. Ty bys měl oklikat. Moukni mu to hlavě. No právě. Neuděláme. Je to tvoje. My tady propásáme. Ty máš tady. Máš dobrou pěnu. Ne, pozor. My jsme tady, hej hoši, ty to je Márie. Jo. Ty vole. A to myslíš, že mu to připalo, ty vole. Ale počkej. Aby to měl projetý, ty. A hoši! Abyste neřekli, vole. Ty čura. Že nemáme stečenou prdel. Počkej, co by... No ty vole. Ale mě toho nejdu. Ty vole, neřekli dvakrát. Stačí jenom to. To se mi prodává, taková ta dolička tak až. Ty čura. Nemáš Tak kámo. a bacha. To tak dlouho nebylo. Ale ne, to místo, až se na to nejde sednout. Počkej, ale ten ale ten já, vole, ty kreténe. Jo, to dáš? To je jako se na těch nežají na to mohlo. Ale má. Na to má je. Yeah. Co vy myslíte? Já jsem si přiznal. Já jsem si přiznal. Jen jsem to odhalil. Já nevím, co dělal. Ale tak budeš si zavázat ruce, ty vole. Dášej. To říkám, to bude nespát. Stávej. Hoří! Hoří! Pojďte toho kirpala, jak si Stávej, jdeme domů. Tereska je tady. Tereska volá, Peťku. Jsi za 7. Ahoj, lesbo, zastradá. Za 2 roky. Dobrá. Čau.
Paku plišovej. On je takový trošku svázaný. On je takový svázaný. No jsi, nemáš se! Pojď se! Nerozbíjí mi tu lavice, ať nekřupeš. Jo, tu si domů nevemeš, vole. To je majetkem hospody. Nemáš se, odváž se. První kapačka je pryč. Lechu, já jsem u toho ale pak nebyl, ale jako na mě se nebyl. Já taky ne. Já taky ne. A víš, že já ty píčoviny nedělám, já jsem chtěl, že to byly nemusí bezdomovci. Já myslím, že jsem tě vytrestal dobře klastem. Ale, že tady Pepa, já nechci nikoho prášit, ale byl tady Pepa z nádraží a já jsem mu říkal, nedělej to, ale on prostě... On byl silnější než my všichni. Přepral nás, vole. Pepa jeden a já mu říkám, Pepa, ty vole, to je můj nejlepší kamarád, nedělej to a Pepa, to je čurák, já ho tady nesnášu. Vemte mu na vedlačku, ne? Aby ti to tady nerozsypal, vole. Kolik mě je tě líto, ale to jsem musel podpořit. Ty vole, to se na mě to... To se na mě nezlopalo. Ale to jsem musel podpořit. Nějaká slova pro všechny účastníky Facebooku. Neboj, mobil mám já. Ty čuráku. Chci to vidět, prosím tě, jednou se zvedni. Jaký aparát? Počkej, ty se se zvedl z toho. Jeho v kapse. Jako tě přidáme tě takhle teresce, jo? Jo,